Zpět mody se kvůli ničemu nezastaví. Každý den v měsíci musí mít do práce. Paříž, Miláno, Londýn. Převlekám se i 20krát denně, je to šílené. Musím si být jistá úplně vším. Tampax, to jsou jemné absorbující vrstvy, které poskytují bezpečí vložky v podobě skutečně pohodlného tampónu. Oblečení je často velmi průsvitné. Všechno je jen otázkou sebevědomí. Díky šatu můžete vypadat dobře, ale když se sama necítíte dobře, tak je to o něčem jiném. Tampax, bez nejmenších obav. Musíte být v pohodě sami se sebou.